Vítáme vás u 60. ročníku Zlínského filmového festivalu. Tímto jubilem vás provede Dominik Šlampa a Kateřina Glíková. Obával jste se, že se kvůli epidemiologické situaci nebude letošní ročník konat? To ano, to jsem se obával, protože my jsme strávili, řekl bych, desítky hodin diskuzí, co všechno udělat pro to, aby se konal. Ale pravdou je, že kdyby tady přišla nějaká velká smršť na Zlínský kraj, anebo stačí na město Zlín v podobě covidu, tak by asi ten festival zahájen tady být nemohl. Hlavní věc je, že na covid, jak je vidět, se skutečně neumírá. Ta obava je tisíce daleko větších chorob, kterých bychom se měli obávat. To znamená to, že jsme tady potlačili strach, díváme se na to střízlivě, věřím, že se chováme obezřetně, ale jsem rád, že jsme ve Zlíně život nezastavili. Já moc děkuju. Taky. Dobrý den, jste pravidelnou účastnicí Zlínského filmového festivalu. Ano, pravidelně tady moderuju s mými kolegy a nejčastěji s Janem Čenským. Ale nevím kolik let, možná 12, možná 15 a jezdím se moc ráda. Když jste tady byli od rána, tak jste viděli, že s Janem Onderem jsme dělali takový ten opening a vlastně jsme tady vítali herce a všichni, kteří se podíleli na nové české pohádce. Děkuji moc. Děkuji. Dobrý den, za jakým účelem jste sem zavítal? Dobrý den, tak já jsem sem zavítal za účelem moderování různých pořadů a projekcí a filmových delegací. Mám to tady moc rád, jsem tady asi po 7. nebo po 8. a hrozně jsem se hodně těšil. Děkuju. Dobrý den, vy jste hlavním moderátorem festivalu už několik let, jak jste se k této práci dostal? Já jsem se dostal přes dámu, která stojí tady za námi a teď zrovna mluví, to je Iva Janálová, a přes tehdejšího prezidenta Slávka Jendáka, který mě pozval na první akci a já si pamatuju, že jsem dělal malování na chodníku a možná jsem to moderoval tak báječně, že mě pozvali znovu a znovu a znovu a jsem tady letos po 20. Pak vás tato práce stejně jako na začátku? Kdyby mě nebavili, abych to nedělal. Na jaký ročník festivalu máte nejlepší vzpomínky? No, asi na ten první a potom na všechny další. Děkuji moc. Já taky děkuju a těším se zase na viděnou. Dobrý den, jakého programu se tady účastníte letos? Všeho. Všeho, nevím, jestli to víte, my jsme tady taková parta moderátorů, kteří tady každý den máme třeba 5 akcí. Různě je moderujeme a podílíme se tím pádem úplně na všem, co tady ve Zlíně na festivalu je k vidění. Jaký máte zatím největší zážitek z letošního festivalu? No samozřejmě ten největší zážitek je lehce negativní, protože je to ten, že bohužel nemůže probíhat tak velké měřítko jako vždycky, ale zase to vyvažuje na druhé straně to, že pořadatelé, organizátoři měli tu odvahu a energii a sílu přes všechno to nepřízeň těch okolností festival nějak dovést ke zdárnému začátku a taky doufáme, že bez větších úhrnů i ke konci. Byl jste na premiéře nějakého filmu? Byl jsem na zahajovacím večeru, který jsem sám uváděl a ten film se jmenoval, byl australský, něco jako od A do Z nebo život jako abeceda. Byl vynikající, strašně dlouho jsem neviděl tak dobrý dětský film. Děkuji moc. Dobrý den, dnes byla odhalena vaše hvězda na chodníku slavy před velkým kinem. Co to pro vás znamená? Je to potěšení. Mám radost, protože to nějak shrnuje tu tvorbu pro děti a mládež.
kterou mám za sebou a je to potěšující, možná i taková motivace do příštích let. Jezdíte na Zlínský filmový festival pravidelně? Jezdím sem podle mě každý rok, vynechal jsem možná dvakrát, takže jsem tady byl tak 12krát, 13krát. Jakou tvorbu nyní připravujete? Nejbližší bude mít premiéru film Deníček moderního fotra, kde hrajou hlavní roli. No a pak různý věci. Já tenhle rok následující, já to vždycky beru na školní rok, ne na kalendář, budu mít hodně pracovně bohatý takovej, tak to se těším moc. Tak děkuju moc a přeji hodně úspěchu. Děkuju. Dnes večer dostanete na galvečeru Zlatý střevíček. Co to pro vás znamená, tato cena? No, že to bude jediná neživá věc mém zvěřinci, protože já mám doma toho zmíněného českého lva, pak mám takovou bronzovou lvici Elzu, pak tam mám zlatého krokodýla, pak tam mám takové mluvící hlavy z dabingu, mám tam několik jako zvířat a tady toto bude jedna neživá věc, tak se těším, že tam zazáří.